Ahoj u 7. dílu, tentokrát ze Sahary, jo. Tak dnešní tažín jsou masové kuličky s vajíčkem, zeleninový marocký salát se schovanou rybou, mátový čajík, podívat z restaurace, tady na nějaký Sindibádovo dům. Nevím, jak Apolda na kole. Na kole tady. Čau, já jsem Lorenz Arábie a to je můj kámoš Alibaba. Hello. Jo, užíváme si to, zašli jsme si koupit hadry, aby jsme zapadli mezi místní berbery a my se vracíme z města pomalu domů, tady tímhletím malebným městem. Byl to prýma zážitek a byl to prýma den. A poučení od několika místních, tak už víme, že tyhle symboly na vratech, hlavně ten velký uprostřed, to je berberský znak. Tak, opouštíme naši oázu v Sahaře. Jo, opouštíme náš kempík, naší oázu palmovou, tady v poušti a mizíme zpátky do vnitrozemí, zpátky na sever. Budeme se zase chvilku přibližovat k domovu. Máme v plánu dojet do Varzazatu, což je takový vyhlášený filmový město. V jeho okolí se točily snad všechny filmy, kde je prostě nějaká poušť nebo krajina, která připomíná Měsíc nebo Mars. Takže jedeme tam a pak máme v plánu zkusit někde přespat u jedné památky UNESCO, u jednoho dalšího krásného hradu, který je stejně hustý jako ten v tom Varzazatu, ale to všechno uvidíte, trošku předbíhám. Je dopoledne, je ráno, nás čekají hory, čekají nás oázy, čekají nás místňáci, čeká nás tažín a čeká nás pomerančová šťáva. Takže vyrážíme vstříc novému dobrodružství, mizíme ze Sahary pryč, aloha.
oranžový městečka jsou fakt pěkný. A my stoupáme, jdeme do hor, čekají nás 2 průsmyky a pak si dáme asi nějaký obídek, protože bude za chvíli čas oběda. Ale předtím si dáme takovýhle vizuální předkrm, takže jedem nahoru. My jedeme do skal, magicky přitahování Sauronovým okem. Pokusíme se ho nafilmovat, co nejlíp to půjde, ale žádná sláva to není. Je to prý elektrárna, tak nevím. Každopádně to vypadá fakt magicky. Na tom videu to vlastně ani tak hustě nevypadá, ale co se dá dělat? Máme to zachycený, věď Kajdo, jasně. Co tam Kajda asi dělá? Něco asi opravuje na motorce, nebo nevím. Každopádně podruhé jedeme dál. Samozřejmě si ještě pořádně prozkoumáme Sauronovo oko. Dáme si asi Rauchenpause, neboli ciginu. Kouřil jsem tam cigarety, co se jmenují Marquis, jsou v takovým zeleném obalu a jsou opravdu vynikající a opravdu pekelně levný, ale to jen tak na okraj. Tohle je to Sauronovo oko. Tak, posilněný o další hustý zážitek, vyrážíme dál tady touhletou brutální pouštní krajinou. Je to opravdu magický, od té Zagory to vlastně nepokročilo, naopak to ještě přibylo a je to všechno mnohem hustější, všechny ty skalní útvary jsou prostě parádní, takový jen tak nepotkáš, takže si to užíváme fakt hodně a cesta do Varzazatu opravdu utíká úplně nádherně díky takovýmhle exkluzivním brutálnostem, takže jedem.
Je to opravdu pestrý den, tak jak má být. Je to úžasný, i když to teď zpětně vidím, tak je to úžasný podruhý, strašidelný, magický. Tohle jsou záběry z ruční kamery, kterou mi dal Kajda, abych natáčel, proto jsou tak roztřesený, i když jsem se snažil použít různý stabilizátory, ale nic moc. Ale myslím, že barevně to zachycuje mnohem víc, to prostředí, než ta Kajdovo kamera, která je taková, mi přijde, že má utlumený barvy trochu. To je taková ta na té motorce, co je statická, ta kamera taková. No a pak máme telefony, kdyby náhodou ještě jsme potřebovali švenkovat, což děláme samozřejmě a baví nás to. A tady se furt valíme pouští, až se pomalu blížíme k obrovské rovině. Obrovská rovina, která končí městem, která končí civilizací. A i tady, ať se to zdá, že jedem vlastně furt jenom mezi důnama, tak i tady je dobrá síť benzínek, takže i s průměrným dojezdem, jako mám já na motorce, což je 250 km zhruba, tak prostě dojedu od jedný k druhý vždycky úplně v pohodě, žádný problém, takže není čeho se bát a nás vítá město Varzazát. Jestli to je on, možná je to nějaký jiný město, počkej. Tak to je nějaký město, co je ještě předtím, ale tohle bude Varzazát, jo. Typický, krásný, takovýhle žluto-oranžový, tady teda hodně zelený. Vojáci měli asi nějaký cvičení, nebo tady mají kasárna. Berbeři dlouhodobě mají problém s Alžířanama, a tak doufám, že si to jednoho dne vyřeší, ale my to jdeme zajíst. Tak dnešní tažín je s fazolkama. Největší fazolák. A největší cibulák natáčí. Teď tam nemáš toho kuchaře. Není to zlý, co? Tohle to je muzeum filmu a čápy. A my jsme šli s takovým chlapíkem a ten nás provedl a vzal nás na takovouhle terasu za pár dirhamů, aby nám to ukázal hezky ještě ze zadu celý ten komplex těch starých budov a nových, protože tenhle Královský hrad je složený z toho nového a starého. No a my valíme dál. Tamhle jsou ty studia, kde se točilo fakt strašně hodně filmů a točí se pořád. Nešli jsme dovnitř, protože jsme se těšili na ten hrad, kam máme namířeno a hlavně ještě prostě odpolední, hustá, těžkotonážní projížďka s plnými břichy.
Ty vole, Jendo, tady je koš, kamaráde. Kdyby se nikdo nedíval, nebo by se chtít zastínil, tak si musíš sáhnout. Je to hustý, co? Tak koukejte. A čau u dalšího dílu.